Tak jo, čus, já vás vítám u nového videa. Dneska tak tady máme vlogísek a budeme stavět monitor, který mi přišel, tak tady jste mohli vidět unboxing, který mám tady a zbytek věcí jsou tady. A přišel mi ten monitor, ale jsem si objednával ještě takovou věc. A to je podložka pod myš z klávesnice a já myslel, že bude docela kratší. No kámo, je přes půl stolu. Jakoby. Takže tu si tam dáme taky. A já vám chci natočit to, jak to tady dělám, že jo. A teď jsem si kámo všimnul, že třeba 3/4 hodiny mám zaplou klimu a mám tady do píči otevřený okno, děláš si ze mě prdel. Hele, takže my se na to půjdeme kouknout. Ale když tak něco zrychlím, když tak něco nechám, uvidíme. A jdem na to. Máme, ještě potřebujeme vypojit tady. Takže teď přijde to horší. Co tam nejde vidět. Tady šašku s kamerou, vole. Krypto, vole. Do piče 4:3, vole. A mě můžeš hulet. Jakoby přemýšlím, co budu dělat, protože ten kabel od toho monitoru je mega krátký. Takže možná tady budu měnit ještě se zdrojem, s kabelovým zdrojem od kompu, no. Takže nevím, kámo. Jakoby. Ještě mám od toho starého 4:3 monitoru kábel. Při nejhorším, takže uvidím, no, jak mi to tady vyjde, vole. Takže doufám, že to bude nějak v klidu, no. A doufám, že mi vylítnou pojistky, což nejspíš vylítnou, protože, vole, tady s tím mám mega problém, že jo. Ale tak uvidíme, no. Jdu se s tím dál poprat a jdu si vypnout klimu, protože už mi je tady zima. Darling, you send me, I know you send me, darling, you send me, I know you send me, darling.
check video cable. Jelikož ten starý monitor, co jsem měl, tak nemá HDMIčko, který bych jinak použil, tak musím použít DVIčko, vole. Který zase musím najít, vole, někde v píči. Že vole, fakt to miluju, kámo. Dobrý, jo. Konečně to mám, ty vole, asi po 3/4 hodiny, všechno zapojený. Teď akorát se ještě musím kouknout na... jak se to jmenuje? Na vedlejší obrazovku. Tak to potřebuji dát. Na výšku. Vypadá to jako teď hodně zajímavě, no. Každopádně teď vám to ukážu. A tak. Tak jo, takže právě teď takhle sedím. Mám tady tu luxusní podložku, velkou jak svině. Fakt to zabírá jako docela dost. Takže tohle je ten nový monitor, jsem na něj zvědavý, otestuju si ho. A tady mám ten svůj starý, dal jsem si ho takhle na výšku. A tak no, se zvědavej tady na ten monitor, až na něm budu dělat grafiku, fakt jsem na něj zvědavej. Jinak má vystavený repráky, to jsem je teď už hned zkoušel, protože mi to tady začalo pípat a myslel jsem si, že mám jenom opálený sluchátka, tak ne. Má to normálně repráky vystavený, takže ty taky vyzkouším, ale stejně budu radši používat sluchátka. Takže zkusím repráky, zkusím to ve hrách, jak to bude. Ale mě se už těším na streamy, že to nebudu muset nastavovat to rozlišení debilní. A tady to budu mít na OBS, na chat a takhle. A tamhle ten monitor půjde do hajzlu. Tamhle. Ta svině. Krychlová. Jako, ale je to docela divný teď pohled, jak jsem byl zvyklý, že ty monitory byly stejně vejškově. Tady ten s tím starým. Tak najednou prostě to mám takhle, no. A myslím si, že to je jenom o zvyku a že si zvyknu. Každopádně děkuji, že jste koukali na tohle video. A snad se už brzo uvidíme u nějakého let's playe, gameplaye. Tak jo, mějte se. Čus.